tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 47. dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešní díl budeme dělat? Leny, chceš to říct? Nic. What the fuck? Co? Já měl žlutou kytku u sebe a ona je bílá. Tak čtvrtok. A ty mám taky bílou. Ale popravě máš žlutou. No to jo. Říkám, to je štupek. Tě nedošlo, že to je pampuliška, která když odkujete, tak zbyla. To nevíš? Co myslíš, že je překladu Dandelion? No nic taky. Či jste si tady mohli všimnout vedle mě nějakých cedulek, tak či já si pouštím stopky, dneska máme středu, 24. května, 3:45 odpoledne a hodně jsme se jim hráli za kamerou. Tak stopky běží a no, tady vidíte, že 20. jsem já dodělal cestu ke Skeleton farmě a osvětlil plus proskoumal ty jeskyně a udělal AFK spotu zombie, plus jsem ještě zabil další kuřata, co se zase naspawnovali. Potom 21. jsem, no, trošku designoval a potom 22. jsme udělali sem jednu velkou změnu a postavili jsme Guardian farmu, ještě to nekopej. A potom včera jsme tam Lenny udělal komory, já jsem tam postavil most a udělali jsme ještě soupy ve vzpomínkové místnosti, tak můžeš to ještě skopnout. A dneska teda půjdeme do jeskyní, co jsme tam našli. Tak, čili či vám půjdeme ukázat asi ty stoupy, ne? Měli bychom nafarmit enterperly. Já jsem nafarmil, jsou tam. Kdybych tam nějak přestal. Takže o Enterperry si nemusíš dělat starost. Tak, či tady vidíte ty sloupy? Takhle. Zatím na nich žádný cedulky ještě nejsou. Časem... Ještě měli být tady a tady, ale to se říkal, že to už je moc. Já si myslím, že takhle to je akorát, ne? Jo. Máš už nějaký nápady, co tam na nich bude? No, teoreticky bychom mohli dát. No tak. OK. Tak jo, čili kapem asi do trhliny, ne? Kdy byla založena tato série? To si ještě tak dohledáme za kamerou. No dobré. Čili až tak kapem... Kaj chceš jít teď? Do trhliny ukázat ty... No, nejdřív ke Skeleton farmě. Ukázal tu cestu, jak jsem udělal, a potom asi do trhliny, ne? Já si stejně musím dát ještě ty kuřata. Mám zase tolik peří a že... Do jaké trhliny? Do jaký asi, kolik jich máme. A je stejně ke Skeleton farmě, že? Jaké jsou ty enderperly? No, ve skladu jsou uložený, pak ti to ukážu. Jdeš za mnou? Jo. Jo. Tak. Zkoušel jsem se domluvit zase dneska s Kirem, jestli nebude mít čas. Že jsme natočili po dlouhé době tu naši společnou sérii, co máme ve třech. Nemá čas někde venku, tak. Točíme tady stejně tuhle tu sérii, že? A kam jdu, sakra? Nevíš? Tak. Proč jsme šli vůbec s lidma? Já se na to ptám, kam jdu? Tady tam vidíte, že je ta cesta. Já vedl jsem to tam od toho Lennyho parku, co stavil poměrně nedávno. Já můžu ukázat. Tam a takhle ještě tam nějaký stromy. Tady. A takhle jsem to nadizajnoval. Tady jsem tam nechal to sklo. Prosvětlil a vytěžil ty jeskyně. A tady jsem to takhle nadizajnoval. Co na to na ně říkáš? Na ten design. Líbí? A jo. Já tady budu potom padat ty skeletony, to jste viděli minulý díl v tom timelapsu. Tak, je teďka do trhliny. Ukázat ten spot u zombíku a...
Já tam odevzdám ty kuřata. Tak, supportneme v té Guardian farmě, mám tady napsaný souřadnice, takže... Jak to nejskusíš nějak tu Guardian farmu popsat? Počkej, jak popsat? No, jak si ji představuješ, velkou a tak? Jaký ty tam to dělal? Mě to hodně stavěl Lenny, tu Guardian farmu, já jsem jenom pomáhal. Tak povídej. Normálně, tak jak je, jenom se tam dodělají ty komory, pak se tam udělá ten sbírací systém a to je všechno. Tak. Že když se nebojá ten AFK spolu, to není nic zajímavého, jenom prostě se tam dělá takový walkingko. Teoreticky bych mohl to dát ještě do nějakého designu. Jo. Máš ty nějaký nápad? Ty stěny, víš jak, že bych je mohl to? Jasně, kudy jdeš. Takže už tam budem. Já nevím, budeme se dělat cestu, abych to možná nechal jako s torčem, a co ty na to? A tady jsem takhle udělal. Baby? A viděl jsi tohle? Jo, i tu jsem ukazoval přece minule. Jo, ale že to je ze dřeva zrobené. A, to jsem neviděl, ukáž. Kdy jsi to udělal? Včera. Okej, no. Teď se koukám ještě nestih. Vlastně nic nedržím. To je jaký ne? Ne. Nevím, co to je za buk. To je jedno, aspoň nemusím držet to. Přesně. Stačí to vlastně jenom na toho zmáčknout a nahoru dolezeš. Já nevím, budeme si dělat cestu, nebo to necháme jenom takhle pomocí těch torček. Myslím, ty zombie farmě, co ty na to? Co Lenny? Teď mám práci, čekej. Co děláš? Já jsem uklidím to peří a to, ty kuřata. Už konečně jsem odboural ten... Co? Štěrk. Tak se ještě tak pojď uklidit Discord, protože ti potom neplete v inventáři. Jestli chceš, tak se portní, já tu jsem. A kůže. Já ty už jsi taky. Tak. Tak. Cože? My tu nemáme štěrk. Já někde, jsem si tím upřímně jistý. Kladu mu se, tady je. Tu, flint. Ale nechtěl tě, kde máme ty perly, tak... No, ještě schovám lapis, co jsem... To? Jo. No to taky můžeš, no. Kde jsi vzal lapis? Včera, jak jsem těžil. Jo. A tady jsou ještě tak ty perly. Vidíš je tam? Dobrý, ne? Chceš to sklidit, nebo to necháme ještě? Tak, už nám to hezky stejká. Takže obilí, brambory a mrkve na jedné straně úplně. A ani teďka to asi sázet nebudeme, ne? Ale něco se tam zase kleza, když proto. Jo, a můžu už utnout vodu. Ale kde se to seklo? Je tamhle. Ještě někde něco? Já už nic nevidím, co ty? Tož nic nevidím. Tak, jsou hopru. A můžu ti dát ještě tak... Já se to ještě tak portnu v té Guardian farmě, jo? A portnu si na mě potom, jo? Ještě se půjdu podívat na kaktusy. Ještě tak řekni, kolik jich tam je. 27... 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 staků a nějaké kousky. Jo, tak to je slušný. Tak jo, tady, můžeš tak portnout. Jo,
Tady Lenny, co to tu ani stavíš? Hobbití noru. Jakou, myslím se Kirem? Ne. A tady? Je náš Nether portál, to už tu nějakou chvíli je. Tady jsem já postavil takovýto most, který ještě musím osvítit. A Lenny tady stavěl Guardian farmu. Jsem takhle torče aspoň. Jo. Já jsem zaučil dolů. Ale díky přeži. Jo, 40 to ubral díky, že mám Featherfalling. No a tady prostě vidíte takhle Guardian farmu. Zatím jsou tamhle komory, na několik jich chceš mít. To přežiješ, jestli máš Featherfalling, tak to přežiješ. Já se bojím, že by mi praskli. Tak jestli chceš mít jistotu, tak se portí. Tak prostě takhle po celým až tam ke kraji. Takže prostě pořád budou. A nebo bychom to mohli mít do půlky a v té druhé půlce by byl slime chunk, jakože. Jo, to jsme vlastně nezmínili. Jako Pedrovi. Se nám tady spoudou slimové. A jinak tady nahoře jsou věci, co jsme vykopali. Jo, tak počkej, jak já se tak to vyportnu a ukážu to, nechce se mi to víc nahoru. Korona Lenny. Jo. Tady. Tady. No a tady. Víc než z toho tam je. Počkej. Co zkoušíš? Je tak. Ty to už opotuješ tady ještě na druhou stranu, jo. Si tu zaberu pár uhlí. Já jsem ti to dřevo dával, nebo ne? Jo. A bloky máš? Já jsem si je uklidil. Tak já tady mám dva staky, tak tady máš stak koblu. Tak a můžeme jít asi dolů, ne? No dobré, já tu dám pár torčí. Ok, já zatím jdu dolů a chci se tady vykopat a mají tam potom dole ta jeskyně. Kolik? To tři srdíčka mi zůstaly. To je však počkej na mě, já se tady vykopu tady nahoře. Já ji taky koupíš. Tak. Ty díly potom zahážeme potom za kamerou někdy. Je tady celkem dost zlata. Všimáš si? Jo. Sebe hodit. Pak bych tu podlahu aj dal třeba do něčeho. Do čeho? Nevím jakého toho. Tak když je to Guardian Farma, tak nějaké ty bloky. Jo. Jako myslíš, že nějaké ty bloky z toho chrámu? Mhm. Okay, no. A na ty zdi potom, no. Pomaličku časem bych dával něco jiného. A co jsi tam tak představoval? Něco ať vynikne tam. Myslíš, že ten písek v té vodě nevynikne? Ale jako tady z této části, jak budeš... Tak to je potom jedno. Víte, jenom jeden blok široký. Ten písek, takže... To bude tady zevnitř, tak bude i zvenku. Ajeje. Ajeje. Co je? Ježišmarja. No, tak potom si sem ty torče dáváš sám. Nebo tam postav nějaký bloky rychle, než to steče. A ty tady rozteče moc. Dobrý. Musíš dávat bacha, no. Co jsi tam kopal? Zlato. Ajeje. To by zase tak. Lenny mě s tou farmou udělal trošku čáru přes rozpočet, protože já jsem říkal, ale co bychom příští díle ještě prozkoumat ten podvodní chrám. A pak, sakra, já už tady dělám The Guardian farmu. Proč jsi včera odpojoval a připojil? Ty jsi myslel, že to je, máš puk? Já jsem začal odpojovat a připojoval. Jo, ty jsi odpojil a připojil. Jo, to už ani nevím proč. Tak Lenny už mi tady zase taky teče voda. Ale zastavil jsem to blokama, až dobrý.
Ty já se kaj lítáš. Jsi tam nahoře. Proč jsi nahoře? Co? Zastavuju to. Jo. Takže prostě stojíš i tady to, co tady vyteklo mě. Ty tam máš nějakýho trhače? Psa, no. Bože. To je tvůj pes nebo? No. Už má na tady jeskyni dole. Kopu železo najdu jeskyni další. Jinak máš ještě tak skrumpá se čekej. Jasně. No, když mu nedáváš než dál, tak se nedíš, že takhle štěká. No, kde je ten venek tady? Tak. Ještě někde, jo, tady. No. Tak. Doufám, že se moc nesoubíte, že jsme tu Guardian Farmu tady stavili takhle za kamerou. No, spíš Lenny. Prosvěka. Tak. Jo, a tady jsou potom ty jeskyni dole. Kam půjdeme? Tak. No. Jseš tady? No co, já si udělám krátký střih a počkám, až Lenny přijde. OK, takže jsou to asi ani ne čtvrt minuty, co jsem to vypnul, ale Lenny už je tady. Takže... No, tak já jsem tím tady nějak zaházal ty díry, kde jsi ty? Lenny. Jsem tady. Jo, a kde jsi teda teďka? Dole? Jo, tak. No dobrý, tak. Jo, když tak došliš, tak to prostě doházeš tam, potom vzadu jedna díra. No, ta před tebou. Ach. Tak. A jdu zatím dolů do té jeskyně. Zůstanu. Jo, já jsem tady, takže tady máme diamanty, redstone, uhlí nějaký. No, tam nahoře jsem natěžil staka půl železa a 7 zlata, kolik ty? 4 zlata a stak 12 těch. Počkej, já tu dopolej tu vodu. Já mám vodu, takže... Ty nemáš vodu? Mám. Tak proč to nepolil? Chci prozkoumat. Za to. Jednu věc. Počkej to polej. Nebo to dělej, no. Ale bacha, tam pod tím bude ještě láva, jo. Aha, tak ne? Dobré. Počkej, tady jsem ještě našel za to v té díře. No tak ho vykopej. No, že jsi tady tak přesto přišel. Tak. Co je? Zombie spawner. Jo? Počkej, počkej. Mám... Ještě jeden máme v té trhlině, co jsem fotil. Jo. A potom tam tež zajdem. Aha. To je někde u tý skeleton farmy, pokud se nepletu, ne? No. Počkej, kde máš ten zombie spawner, já se chci podívat. Bylo tady něco? No. Ani čestka? No. Sežral si mi XPčko. Sorry. Tady dozadu nic nebylo. Tak, já si myslím, že asi lidi čekají na ty dia, tak vykopám je. Až na konci. No.
slyšel, jo, tam. Našel jsem další dia. Ukáž, počkej. Tak seš? Moje. Jasně, jsem viděl. Kopem? Máš fortune? Jo. Ale. 12. A uhlí? Já mám dva krompače s fortunem. Tak nedáš mě jeden? Co? Sakra, bukla světlo. Tady je zlato. Zase železo. Tak těž. To sice máme dost, ale... No což jo, máme dost, víš kolik mám nekonečný série bloku. A taky furt těžím. Tak. Já jsem nám dotěžil to uhlí. Až půjdeš vykopat ty diamanty, tak něž ta řekni, jo? Jo. Máš tam někde něco zajímavého ještě? Teď ne. Tak. Jo, to je zlata. Taková ta místnost, redstone, lapis. Spousta tady toho je. Čili pokud by ještě někdo chtěl souřadnice, tak tady je máte. No. Takže říkej, co tam máš za surky. Železo. A jaký za to další? No. Tak tady mám dost, to jsem pořád tady poblíž těch dia. No samozřejmě potom zase dáme přepálit, pochopitelně. Máme. Jak tady? Letní prázdniny no. Se blíží, víš co to znamená? Rok od začátku z toho. Přesně. Kolej, že si nepamatuju, jaký přesný datum to bylo, ty nevíš? Nevím. Škoda. Já mám pocit, že to bylo nějak začátek července. A kdy přesně, to nevím. Tak tady ještě má vlastně taková ta místnost, tady taky ještě něco nahoře je. To tady toho je. Taky tady máš tak velký. Ježišmarja. Tak už mu dej než, tady tam furt neštěká. A on štěká, bo se mu něco nelíbí. Neříkám, má hlad, to se mu nelíbí. To zas ne. Jak to můžeš vědět? On moc nejí. On je přežeraný už. No. Kulatá místnost. Taky jsem měl jednu. Nejsou tam někde poblíž torče? Už? Jo, v té jedné cestě. No tak to seš tady kousíček ode mě. Ty jsi přišel od jaký cesty, jo? Tam po cestě Lapis? A Redstone? No tak... To vím přesně, kde seš teďka. Já jsem kousíček od tebe a nad tebou. Takže tak. Je tam ještě něco zajímavého v té místnosti? Má. Tak, nic má zase nuté. Klasika. No, takže tady to je děl číslo 47. Ještě něco do příštího dílu musíme vymyslet. No 48, že by tady to bylo už díl, teď nevím.
tady toho je? Co se tady motám zase? Tak. To nedá, já se musím podívat. Takže je to, tady bylo 45, a to bylo 46, skoro tam formáž dajte 47. Jdu kopat dia. Jo? Nepotřebuji. Tak počkej, jak já se k tomu portnu, jo? Já jsem 4 cm sebral. Tak, kolik? 26. I tam s těma, nebo? Tady i tam s těma. A tam s těma chce, pamatuješ, kolik spadlo? Ne. No, tak to je pěkný, asi skoro půl staku, jestli to jemeš. No, a všechno je tu projito. Co? Prolezené. Já ne, já tam ještě mám někde chodby. Tak. Už tak jestli pojď za mnou. Jestli ještě někam stejně, že lezu. A tam je za to. Šmada, proč mám zase krejba? No. Tyhle, tak já tam jdu kopat a ty mě to tady podkopeš. Víš někam. Tak. No, redstone. Tak. Je tady taková ta místnost, OK. Já jsem byl jen nahoře. Je to někde tady? Jsem jistý. Jo, tady jsem byl. Tady to můžu rovnou dosvítit, tak. Jo, já jsem našel další. Dia? Ne, jeskyňu. Ale tam ještě jsem byl. Teď jsem malem prošel přes hlavu. To dávej bacha. Jak jako přes ní přešel? No já jsem jenom tak šel přes kraj bloku, víš. Jo. Tak, mám se k tomu portnout, abysme to prošli spolu. No, můžeš. A to se jak našel, to jsi skopal dolů? No, já jsem kopal na úrovni 11. Jo. Takže jako i Brinschwein? Ty dávaj bacha na tu lávu, tyjo. Že po druhý, za takovou chvilku. Ty hrozně riskuješ, víš o tom? Tak.
Já tady si. Teď jsem zvědav, odkud jsem vyšel. Jo, to taky. Já už tady. Jsi nechal železo na stropě. Jsi nechal uhlí. Jo, tady ten branchmark. Ty kopeš dál? No jenom pár bloků. Tak proč pár bloků? To vždycky tam můžeme zkusit tady nějaký dia. Nechceš? Ne, ne. No, co? Chtěl bys tam najít, zkusit nějaký dia. Kdybyste, jo. Jsme šli. Musíte se na ty jeskyně už teď máme projitý. To budeš kopat, já budu těžit. Jak dlouho točíme? Na stopkách mám něco kolem 30 minut, takže... Něco zajímavého jsi našel? No, řec to. Tak. Je tam něco nahoře? Vany. Tady jsi nebylo? No. Takže ne, tak pokračujeme. Ale zajímavá díra. To jo, no taková pravidelná, když se na to podíváš. Zvláštní. Kdyby jsi měl plný inventář, tak řekni, ještě nějaký místo mám. Tak. Tak. Dia. Tak já nekoukám, tak bacha, bacha. Štěrk. Nevíš, co je za ním. No. Pre. Kolik? 40. A měl jsem 26. Takže... 14, jestli dobře počítám. Mhm. Tak to je slušný. To je hodně slušný. Kolik jich bylo těch kostek, nepamatuješ si? Ne. No to je jedno, ale pocit, že jich bylo někde 5, 4, 5, je to možný. Tak. No. Vytěžím ještě tohleto. Počkej. Jsem tu. Koukám. No ještě jsem další dělat, když tak. Já koukám, že jsi zčinil, tak už běžím. Když tak se portní a můžeš to tu projít. Počkej, jak já těžím, tak. 13 let je to dolů už, takže. Já mám jedny snašel nebo víc? Mám 57 celkem. Jo? A ty byli tady v chodbě nebo snašel nějakou vlastně jeskyni? V chodbě. OK. Tak. No. Čekej. OK. Já to tím proběhnu. Tak. Kom tady našel jeskyni. No, ještě obrnu stopky, tak. Já nic jako kam činil, tyjo. Tak.
No. Ta jenom da projdu ještě. Musím zhodit. Tak, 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 tak. Tak, dobré, to by mělo stačit. Ještě tady zase tma. Tak tady je. A kde tady bude. No. Co pak je tam zima? No, půjdem řešit ty. Jsem tu. Ok, já zatím ještě tady furt těžím v té chodbě, ale se pomáčku blížím. Ještě tě tady nevidím, ale nemám pokojí světlo. To tady je můj. A tu malou jeskyni, co jsi tam našel, tu už jsem prošel. Tam jak byl ten kousek, ty jeskyně. Jaký kousek? No v té chodbě, jak tam našel, no takový ten malý camfrňous. Jak jsi tam dělal ten most, tu kobu, víš? Tak. A jaký máš prosím tě souřadnice? Tady. Čekej. A jenom jak daleko seš ještě. Ale tamhle se mi zdá, že už vidím konec té chodby. Ty jsi teďka v jeskyni nebo v té chodbě ještě? Ne, já vyplavávám na oceán, Kalisik. Jo, ty jsi někde už na povrchu, jo? Ještě ne. Já jsem vylezl z nějaké díry. Chci se podívat na povrch, Kai. Jo, tak. Tak podle mě. Jako to stejně nepoznáš to moře. Před mnou se tady despawnují bloky, jak jsi vyházel. Je. Tady je dobré, au. Ježiši, co je zase tohle? Ne? Tak. Tak. Tak co jsi nahoře? A ne. Jo, já už jsem tam byl. A bylo tam něco zajímavého? Ne. A jenom moře říkáš, jo? No a nějaké ostrovy. To co ani bylo za biom. Normální stromy, klasika. Takže les nějaký, jo. A proč ještě tady, jo tady seš, ok. Ještě, takhle, tady nahoru to bude. Jo, však já tady počkej, já tady že stejně vytěžím dole, tady zase ti to, třeba. Ti tu označím z branu, z koblu. To je ta chodba nebo? Tady když tak kde ještě. Počkejte v díře. Jo. Tak já tady stejně jako navezmu, těžím ještě tady to železo. Já nevím, budeš tě pokračovat v Bridge Mineu nebo? No nevím. Jak nevím. Abych to už ukončil. Tak mě to ještě tady pomoct do vytěžit tu jeskyni a potnem se zahá domů. No je pravda, že tady ten díl už možná okolo té hodiny mity bude. No i když já jsem teďka střinu, tak nevím. Já bych to ukončil nahoře u toho, u čeho? Guardian Farmy. Tak já myslím, že rovnou zanesu moje věci domů, do skladu a to na přepálení. To potom. Tam potom. Stejně většinu věcí potřebuješ u té Guardian Farmy. No většinu věcí. Na co?
Tak potřebuješ tam, určitě potřebuješ redstone, potřebuješ železo kvůli kolejnicám, zlato. To železo si potom doneseme. Co ještě budeme muset jít domů pro další ty bloky? Když jsme měli na ty komory, že pochybuju, že to, co tam máme, že nám stačí. A dost se mě o tom pochybuju. Ale můžeš mi nadiktovat, kaj to bylo? Guardian Pharma nebo domov? Guardian Pharma TP Lenigames.cz 2728 Y 100 a minus 4275 270. Jo. Yeah, book, dobré. To je teďka úplně blikal svět. Tu pak udělat schody a cestu k tomu baráčku a bude to fajn. Baráčku na most. Tak. A říkám pro mě stejně Lenny. No. A jak to možná odnesu domů? No tak já tu vynaložím to, co budu potřebovat. Může, že bloky. Redstone. Bloky. No tak to teď vytočí je. Ale já mám nápad. Já to předělám do toho. Počkej, tak si počkej ještě na ten můj redstone, ne? Já si máš ty. Šego. Tak proč si nebereš ty druhy? Protože ho jdu předělávat do bloku, ať ušetříme místo. Vlastně ti tady za druhy dáváš ještě 4 stacky. Však já to potom vezmu. Tak. Takže tak naházej ještě ty věci, co svítí, že ať vidíme, kolik toho je. Kolik jsme tam dneska natěžili. Tady si doberu do prvního staku. Počkej, jenom ještě. Tak jsem tu zase. Tak tam ještě takový celý způsob ještě to železo za to, abych viděl, kolik to natěžil. A ne. Už jsem zase taky pryč. No, to by šlo tam. Já vám zkusím něco zapnout. A uvidíte, jak je to efektivní ta farma. Tak už padly dva. Když jsem spawnil, a další. A to jsou teprve dvě komory, tady to. Jsem teda až to bude celý hotový. Jaký to bude? No, čo pošli. OK, to asi stačí. A jste jenom takový dělek, že to prostě funguje, ta farma. Tak. Tak, jsem tu. OK, já jsem zatím pustil obtížnost a zkusil jsem ukázat, jak ta farma funguje, tak se spawnu ve 3. Tak to zase vypnu, že se tu obtížnost funguje, takže je to dobrý. Když tam prostě jsem do té prostřední trhu, já ti někdy když takhle z toho natěžil. Moment. Tady vidíte nějaký redstone, nějaký lapis. Co teďka děláš? Uvidíš. Tak. A tak ještě sem torči. Ale jo, dobře si to osvítil ten most. Že bych možná potom osvítil střechu. Kamž. Ach, i když, jako, oh, nevím. Hm.
Je to, už tady bloky a budu svítit tu střechu. No tím ještě to neudělá. Takhle, takhle jsem teda ještě nadizajnoval tu střechu toho mostu. Tak. Tak já ještě osvítím střechu mostu, když tak a hnedka se podívám, jo? Tak. Nebudeš mi teďka čas ještě, než dotočíme? No jo. Takže jsme se trošku pokročili na té Guardian farmě, bude se ti chtít. Jo. Tak jo. Tam ještě prostě dej. Takže tady vidíte uhlí. Tam ještě takhle skládají nějaký ty diamanty a to. Chci tady to vidět. Dáš? Jo, diamanty. A toto železo a zlato ještě. No ty to tady pálíš. Tady vidíte železo, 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 zlato. A tady bylo taky ještě nějaký železo, který už je hotový. Tak to ukončíme. Čekej. Jo, čekej. Když tak to ukonč bez mě. OK, no tak jo. Jak se to lidi slyšeli, mám to ukončit bez Lennyho. Čau. Tak jo, no takže my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho odhodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám líbí tady ta Guardian Farma, do příštího dílu ji zase trošku vylepšíme, uděláme nějaký progres v ní a no, zase teda někdy u dalšího dílu, ahoj, čau.